Čus, já jsem Vaše Videjka, dneska tady jsem Citron. Takže zdar lidi. A dneska tady máme další díl z naší série Hrdinové věku. Přesně tak. A ano, lidi, dneska momentálně se nacházíme zase před tím Starlight Crafting altářem, protože ho budeme dneska rozšiřovat. Proč, Citrone, povídej. Tak jakoby my jsme schopni si vycraftit Star Metal Ingot, který potřebujeme, abychom se dostali do Twilight Forestu, ale tenhle ten jaksi tablík, tenhle ten stoleček k tomu potřebuje takovou velkou konstrukci a Vendel ji má v knížce, takže vám ji ukáže. Přesně tak, pokud se mi to teda načte, nebo vlastně načetlo. Wow, ne. Ono to totiž bez té konstrukce není schopné pracovat, musí to prostě soustředit všechnu tu energii měsíční hvězdnou, přesně já nevím, hvězdný války. Tuhle obří konstrukci budeme dneska stavit, protože fakt ji prostě potřebujeme, budeme v tom dělat opravdu dost velký... Opravdu je to tak. Budeme v tom dělat opravdu velký čáry máry, takže budete, máte se rozhodně na co těšit, lidi. Já si myslím, že to bude dneska opravdu napínavý. Opravdu. Citrone, bože můj. Ok, nicméně, ale pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, určitě. Opravdu ho tam hoďte. Opravdu tam hoďte like, kdyby tady bylo 1000 likeů, bylo by to vážně skvělý. A určitě se koukněte Citronovi na minulou epizodu, která vyšla na jeho kanále, myslím, že to je jako někdy v týdnu. Takže se určitě běžte kouknout, máte to tak nahoře v kartě nebo dole v popisku videjka. Nicméně my se jdeme to rychle dát. Citron tady už mezi tím tady začíná to tady ničit, takže já mu taky pomůžu. Důležité je připravit si na to materiál, takže vám potom Vendali ukáže, co všechno potřebujete. My už jsme si to vycraftili předem, protože kdyby ne, tak to jsme tady věčnost. V podstatě jde jenom o zpracovávání toho Astral Sorcery Marble, jako čízlování, dělání pillarů a takové věci. Hele, obětujem ho nebo ne? Co myslíš? Ne, nech ho tady někde, to je v pohodě. Já myslel to prase, ne Marble. No však jo, ne, v pohodě, tady to nevadí. No tak, kámoš. No, a já bych si dal šunku. Ne, je to kámoš. Jestli chceš jídlo, tak tady máš. Já chci šunku. Tak mi to vrať. No tak dobře, když si počkáš, že se mi to načne. Dobrý, mám to v pohodě. Okay. No. Oh no, proč se mě vůbec ptáš? A šunku mám stejně já, karma. Cože? Hrozný tohleto. No dobře. Tak jo, dáme to tady hned tady na tohoto místo, kde jsme to chtěli dát, protože je to takový... Já nevím, takový na planině, je to vysoko, takže by tady mohlo být docela dost právě toho Starlightu, jakoby, aby na to svítil právě ten měsíc. To jsem na to taky potom koukal, že v podstatě vy musíte třeba občas i najít jenom nějaký místo, kde se hodně koncentruje právě nějaký ten měsíční svit, takže musíme se trošičku, musíme doufat, že to bude tady. Že jestli ne, tak to bude pěkně na prd, no. Ok, jak se to teda staví? No. Citrone, děláš to teďko správně, jsem rád, že to umíš. Jo, já jsem se snažil si to trošku nastudovat, nevím, jestli je to dost velké, ale řekl bych, že to má být takhle nějak. Koukám na tom, no mělo by. Jo, je to tak, jo, dalo to, správně. Ano. Potom tady musíš dát rovnou ty briky potom dál. Nevím jaké, já jich mám trochu víc. Normální briky, tyhle ty? Marble bricks normálně. Jasné, a kam? Kolem toho dokola. Kolem toho takhle dokola? Přesně kolem toho dokola. Jo, přesně kolem toho, ok, úplně, tak jo. Úplně, no, přesně jak to takhle děláš. Dokola, aha. No teďka já nevím, co by pod tím tady. Jo, jasně. Tady na těch rohách, nesmí být tyhle ty právě ty briky. No a tam vlastně by měly být nějaký... Co to je? Marble Arch? Nebo to bude Chilzet možná. Chilzet, jo, ten mám když tak. Zkus ho tam hodit, Chilzet. Jo, přesně v rohu tam má být. A na tom budou asi ty pillary, ne, potom? Jo, a normálně tady sem můžeš dát ještě ty briky. Jasné, jinak kraftí se to všechno fakt jednoduše. Jako v podstatě pokud máte host marble, jak to máte během chvíle vykraftěné, akorát my jsme se nechtěli dělat s těmi recepty, ať nekoukáte jen na jeden crafting table celou tak, dobu. Tak by to bylo hrozně jako dlouhý. No, zbytečně, radši ať se dostaneme do toho Twilight Forestu. Přesně tak, no, tak mi se to pohodí, teďko to zase, jo, dobrý. Vysoký? Jak vysoký? Počkej. Dva bloky? Zkus dva. Jo, tak by to mělo vypadat, přesně takhle, jak to máš. Dál? Já teď ho dám pryč jenom, aby jsme tady takhle měli hezky udělaný. Aspoň další marble, to je dobře. Pravda. A na to dáme ještě čizlový, podle mě. Jo, čizlový, ještě. Na to, ještě, jo? Jenom jeden. Jo. Přesně tak. Aha. Úplně nám krásně se teďko to. Jo, ale víc už jich nemám. Dobrý, máme úplně noc na to je super. Sem dám tohle. A kolem dokola musíme archy. Dát ty archy. No, přesně tak. Kudy dokola? Normálně kolem dokola, jenom nedávej to na roh.
Jako takhle kolem dokola? Nebo ne, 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 ne. Ještě kolem dokola. Kolem dokola. Jo, vně té konstrukce. Ano, a jenom na roh ne, ne právě. Na bok. Jasně. OK. Není problém. Tak, okay. A co dál? To by mělo být všechno. Doufejme teda aspoň v to. Wow, tak já jsem se toho bál trochu víc teda, ale jsem rád, že jsme to zvládli. Tohle je hrozně složité, jinak je tu ještě druhý způsob, jak získat ten ingot. Abyste pochopili, tady se neháže diamant do takového toho jezírka, abyste si otevřeli portál, ale právě tenhle ten ingot. Takže no, právě. Tak no. Je ještě druhý složitější způsob, tohle je dobré, tohle dělejte. Tak lidi, a teďko momentálně, když máme udělaný ten oltář, tak musíme vytvořit tady takovýhle. No, ono to vypadá trošičku jak glowstone, illumination powder se to jmenuje. A to musíme udělat pár z těch glass shardů a pile of sandů, gunpowderu a aquamarinu. V podstatě tady ten pile of sand, tak to je jenom ze sandu. Prostě hodíte sand do krafťáku a máte z toho, myslím, že 4 písky. To je ten glass shard, je, myslím, že taky z písku, pokud se nevím, nebo já, je to tak, že jo? No možná z písku, možná z blatné, kdo ví, jo, ale samozřejmě je. Normálně to pile of sand, dáš do pece. No, portni se za mnou, jestli to chceš vidět. Hned a vlastně musíme udělat tadyhle ten illumination powder, který potom právě dáme do toho dalšího tady kouzlení. No, dobře, můžu? Já jdu za tebou. Ukazoval jsi jim, já jsem se trošku asi zasek ty Nocturnal Dusty, že jsme už vykraftili. Ještě ne. Jo, tak jim ukáž, tady? Že máš v inventáři, že ty už jsme dělali, že na ně potřebujete coal, který my většině nemáme, protože mi ho někdo háže do pece. Ne. To bude Bauchyč určitě. Přesně tak, Bauchyč ti vždycky přijde a no... Určitě. Prostě dá ti to tam, takže já za to nemůžu, ne. Ne, rozhodno, pádně. Jo, dobře, jdu za tebou. Pojď. Jsem tady. Aha. Tak jo, tak normálně klikni tady dole do pece, do té levé. Ano. No a tam vidíš, že už je vykráftěný ten glass shard, takže to můžeš vzít. Počkej, to mám black quartz. Tady máme, ne, do levé, jo, tady máme shardy. Good, mám shardy. Aha, super, a když se podíváš do té sulfur pece, do té double, tak tam jsou normální sandy nevypálené. Jo, vidíš to? Pile of sand, tak já jsem si vzal. Jo, bezva, tak jo, a ještě potřebujeme něco na ten... Myslím, že aquamarine. Aquamarine jeden, potom potřebujeme jeden gunpowder. Gunpowder, ano. A to je možná asi, že všechno, pokud se nemýlím, já teďko nevím. Wow, ale já nevím, jestli budeme mít aquamarine. Jo, máme, už mám aquamarine, bez já vás. Já se schválně kouknu. A jdu najít gunpowder. Bylo. Bože můj, kde to se zabilo, já už jsem se slepej, bože můj. My to máme, dajte, jo, illumination, bože. Tak, gunpowder, aquamarine, aha, ne, to je všechno. Tak jo, tak já mám teda všechno, tak já to tam jdu naskládat a uvidíme. OK, tak jo, dáme to teda do toho. Ty tam máš tyhle ty věci, já tady hodím teda ten pile of sand. Mhm. A tenhle ten glass. Jo, no, hele, koukám to teda, je... že ten měsíční svět trošičku upadá, vidíš to? Protože ubývá noci, hele, musíš do toho klepnout, rychle, dělej, tou hůlkou. OK, hůlka. No. My možná musíme jít full noc, hej, tak dáme. Já to někde mám set. Připravené. Kolik musí být? Ne, nemám. 20 tisíc? Já nevím. 000? Možná? 17. Jo, stoupá to, OK. A nedá to kliknout ani se shiftem, tou hůlkou? Míň ještě? A nejde. Já už teďko nevím, jak jsme to dělali, sypečko. Hele, jak jsi to dělal? Víš, já jsem viděl, že ta hůlka ti jakoby takhle, hele, jak koukáš na mě, tak takhle ti skákala v ruce. Takže ono je možné, že server prostě, nějaký problém se serverem. Mně to jde. Zvláštní, no dobrý. Tím pádem my si vytvoříme tady ty illumination powdery. Doufám. A musíme chviličku teda počkat, než se to udělá. Teď se spadne ten Mr. Bean. Ne, jen to ne. Ale klidně jo. Jeho auto s tím ne ještě. No jasně, s křeslem. Co to slyším za zvuky? No to tady asi něco dělám já, už mám hlad. Hele, OK, už to je. Super, máme to hotový. Tak jo, tak ne, super. Já myslím, že to je nějaký pes. Co to? To wow. Ne? Já jsem to hodil dolů, divoký pes. OK, tak si hrajte s dogískem, no. Já zase jenom nevím proč. Ale. Mě to chodí samo. Aha, tak nevím, Mendeli, máš retardovanou klávesnici. Ale já jsem se ničeho nedotk. Jasné, že ses nedotk, určitě. Já naschvál, dámy a pánové. Získává čas ve videu. WTF? WTF?
Dobře, už mi začala teda poslouchat klávesnice. Zjistili jsme teda novou věc, že tady je teda Autorun, to jsme teda předtím vůbec nevěděli. Když si podáte do Controls, tak tady máte Autorun a přes X-ko, takže když ťuknete X-ko, tak začnete automaticky chodit. Proto mě to vždycky blblo teda v tom Bitwinlandu, že jsem prostě nikdy nevěděl, co to sakra je. Nemáš mačkat X-ko, no, ty no. Piráte. Takže stačí, když podržíte X-ko potom a nesmíte koukat na žádný blok. Což já jsem právě tady koukal a si to říkal, a mi to funguje, a říkám, proč mi to nejde? Takže nesmíte jenom koukat na žádný blok. No, dobře, tady tohoto zabiju. A už se můžeme zase vrhnout zpátky do toho kraftění. Tak, tohle bychom teda tím pádem měli. A my teda musíme jít vytvořit no něco, co už teda Citron teda už vidí. Já už to teda nevím, jak se to dělá. Já se taky musím podívat. Zadej si tam normálně Star Metal Ore, jo, nejdřív. OK. Star Metal Ore, a když se na to podíváš, jak se dělá v Starlight Crafting Altaru, který už teďka máme, tak vidíš ten crafting table. No, vidíš ten jo, crafting recipe. Vidím to, jasně. Hele, takže vně Noctural Powdery, já ti budu říkat, jo? Mhm. Počkej, do rohu, tady mám je vlastně sem. Okay. Aha. Do rohu craftingu Illumination Powder. Úplně do všech rohů? Do čtyřech, no. Jo, dobře. Potom doprava, doleva je stone. Stone, doprava, doleva, okej. Okay. Nahoru, dolů je Stardust, ten je jednoduchý, že jo, ten umíme těžit. Jasný. A Iron Cluster doprostřed bys měl mít, když Iron tak pro něj cluster, skočím. Iron Cluster, Cluster, mám tady, mám ho tady. Mm-hmm, dobrý, hele, já... chybí nám trošku, je to tam vidět v tom stole, takže musíme zase přepnout čas, ale hele, pozor, teď už to bude fungovat. Tak mi to zase půjč tu hůlku. Nejde mi to furt. Tak okej. Okay. Jak to děláš, sakra, to, ne, radši si ji nech. To, má ne, mě, okay. Nemá mě ráda, tak ta, tady máš, no, nemá dobré, mě ráda dobré. Ta hůlka, takže... Wow, já jsem mega rád, že jsme si to připravili, protože tady u toho bychom strávili celý díl, takže super. Jsem hrdý na tebe, Vendali, že jsi tu se mnou přešel, sešel dříve a máme to. Právě, jako já si pamatuju teďko před chvilkou, než jsme začali natáčet, pane si tomu říkal, já to tak nechci dělat, my to nechci, bude dělat to dlouho. Víš co, když třeba umřeme v průběhu natáčení epizody a přijdeme o něco vzácného, tak to je jednoduchý, tak holci to teda givnem, ale tohleto, wow, to jsme prostě museli, jako to je hruza. Koukej okay, na pojď to. Pojď to dát do pece. Koukej na to, wow. Super, a teďka najednou, kde to je? OK, tak jo, dáme. Pojď to dát do pece, no jenom co jsem chtěl říct je, že tohle je něco, co se musí udělat, to jako nebudem stavit kreativem a víte jak, no, zabere to hrozně dlouho. Jako je tohle ten altář, stejně budeme potřebovat k nějakým dalším jiným věcem, takže bychom se bez toho stejně nepobešli, takže... Přesně tak, nemá tak. Cenu jako to obcházet. Tak, já to teda hodím do pece. Vyhodím ten Black Quartz, co tady teda máme. Můžeš, jeho 40. A je tam Star Metal Orečko, už se nám to krásně vypaluje. Mm. A no, musíme teďko ještě postavit oltář na právě na ten Twilight Forest, já jsem se na to koukal. A bylo to celkem to je jednoduchý, no. Právě. Je, úplně. Takže, oh, Enter the Twilight, koukej na to. Mhm, vidím, vidím, tak my jsme víc nepotřebovali, že jo, jenom tohle z tohle, ale nevím, kam to přesně dáme. No, to by mě taky zajímalo. Dáme to asi, pojď tady nahoru normálně k těm našim koním, dáme si to sem. Je, koukám, že se nám odemkl nějaký další něco s Twilight Forestem, no dobře. Kde tě mám, jsi tamhle nahoře někde? U koní jsem. Jo. Tak, tady musíme dát vodu. Mhm, taky se musíme doníst postupně. A potom kytky nějaké okolo, ne? Jo, kolem dokola můžou být buď saplingy, nebo nějaký kytky. Oh, saplingy, no tak ty máme někde. V podstatě tak, úplně jedno. Tak já skočím pro saplingy a ty tam nanos vodu. No, já právě koukám, kde mám zase nějaký teda ten kýbl. Máme ho tady někde? Nevíš? Mm-hmm. Netuším vůbec, ale... Můžu použít watering can, nebo ne? Ne, to nefunguje takhle. Škoda, že bych to zalil. Proč nejsi tam, kde peru kůže, tam je spousta vody. Hrnce i všechno. Pak tam běž, tam kde, dobře. Nevíš, kde dělám ty kůže, víš? Vím, tam dole. No, tak přesně tam běž, tam by mělo být něco na vodu. To bych tam musel vyskočit. Dobrý, no dobrý, tak, už jsem tady. Aby nám to nevyrostlo zatím. Tady dole, je to ono? Jo, v poličkách. Jo. Tak, mám to? Tak, vodu musím vytáhnout od někud. Tady můžu? Ne, nemůžu. Toho ber z barelu, teď jsou plné. Jo, vidíš to, máš pravdu. No, já jsem to bral z vody. OK. Tam já... rozkrádáš nám řeku, že se nestydíš. Já jsem si na to dal práci. Je mi to jasné. Tak, jedna voda. Šup. Aha, ne, ty jsi to nabral do tohle, to musí být do kýble. Já myslel, že tam byly kýble i. Sakra. To musí být kýble, no. Kýble tam právě nejsou, no.
Tímhle tím se to dá sice přelévat, ale nemůžeš to placeovat. Jú, hele, lítám pomocí prstínku. Dobře, citron tady momentálně lítá, dělá ducha. Teda jenom doufám, že ducha, jakože ducha, no, ne, nebudem to rozebírat. Dobře. Asi ne. Radši. Jo, počkej, tak, kde máme nějaký kyblík, ty jo? Že tady nejsou. Ale my jsme měli kyblíky takhle. No právě. Já vím, že ten máme na Starlight. Tak já pro něj asi zaletím teda. OK, lítá mi to blbě, nějak málo XPček. OK. Ale snažím se, fakt se snažím, slibuju. Tak citrone, máš teda už teda kyblík, koukám, tak to rychle seber. Ježiš, tam byl zase nějaký trumpetík. Jo, mám, ještě že mám ten prstínek, tak se tam s tou vodou lítá dobře, ty, já jsem tady hasičská helikoptéra. Tak, já jdu nahoru. Co to bylo za zvuky? Jsem byl helikoptéra. Já jsem si myslel, že děláš Homera Simpsona, no právě. Jo, to jsem dělal, ruce jsem zvedl. Jsem čertý jestřáb, sestřelen. Přesně, tak takhle jsem si to představoval. Hele, má ta voda trošku blbne. No to ne, ona nejde spojit přece, Vendali, tady v tom modpeku není neomezená voda. Bože. Kdyby byla neomezená voda přece, Vendali, já jsem to nalil na to samé místo. Ježišmarja. Teď už vím, kam to mám dávat, tak přece nemusíme sbírat tu dešťovou, to by ti mohlo dojít. No, to je pravda, no. Velká škoda, no. Ježišmar, ty jsi nám to podupal. No jo, no, tak lítám pro vodu, jsem helikoptéra, nech mě bejt. Bože můj, on nám to tady podupe. No dobře, tak já bych tady teda mohl dát nějaké ty saplingy. Nic nedělej, tak a je to. Nemám? Ne, já to tam dám. Tak je tam, dej ty. Tak no a to tam. Už by to mělo fungovat? Já nevím, snad jo. Myslím, že by mělo. Honem, než to vyroste. No dobře. Tak já to rychle uklidím, než to vyroste. Už je to tady, lidi! To si děláš srandu, ne? Takovýhle obří portál, no ne obří portál, takovýhle spíš to jak do Netheru. No já se fakt divím, no tak ty jsi nikdy neviděl portál do Twilightu. No neviděl, já jsem v Twilightu nikdy nebyl právě. Tak to já tě provedu trošku, já tam znám ty tučňáky a tak, máš rád tučňáky? Tučňáci tam fakt jsou. Tam jsou tučňáci, no třeba. A jsou přátelští? Jo, jsou přátelští, když nejsi ze severního pólu, to tě pak nemají rádi. No tak dobře. Nesmíš být Santa Claus, proto nemá spřežení tučňáku, chápeš, ne? No, jasně. Tom na jižním. Koukám, no. Že se nám odemkly nějaký nový advancementy, což je super. A jo, máme tam celou novou tu dokonce. Právě, záložku takovou. Kategorii, no, ano. To je super, to tím pádem můžeme dělat někdy asi příště. Jasné, no. A když se podíváš na ty questy, na ty hlavní v té Age 2, tak no. Tam vidíš, že teďka budeme dělat piston, abychom se dostali dál. Hele, než se vydáme do toho Twilight Forestu, já tam nevím, kolik máme času. Máme ještě celkem dost času, ještě v pohodě. A chceš teda dělat ten piston, anebo se tam chceš vydat? Já bych se právě tam vydal až příště, přece jenom bychom udělali jakoby celou, no, jak to říct, mně se právě líbilo, že tohle je epizoda, jak se tam dostat, tak tam klidně skoč, ať to diváci vidí, to nevadí, skoč tam, ale pak se vrát, jo? Dobře, tak lidi, pro vás. To. Woo! To vypadá úplně jinak, chci to úplně načítá, ne? Whisking you, to vypadá zajímavě. No, tak jim to aspoň ukážeš, hele, a já tady připravím na ten piston, dobře? Dobře. Tyjo, to načítání. Wow. No, takhle tam dole poskakuje nějaká helma. Neboj, mě to úplně zasek tím načítáním. Mě to fakt? Ani truhla. Jo, jak to generuje nový svět, víš co? A my tady máme, já nevím, kolik 2 giga RAM, tak... No, to je normálně skoro, vodní kolo se nám skoro zastavilo. Takže lidi, jenom tak ještě pro info, pokud se to teďko bude nějaký kolagovat, už jsem tam, ještě se to načítá. Jede, vedle mě je jelen! Jo, tam jsou krásný, to je Bambi, neříkej mu jeho mamince. To si tě, a oni jsou hodný, koukají na mě. No, ale nejdou přivést do normálního světa. Co já vím teda, tak vždycky, když použil třeba safarinet, aby se chytil a přivedl, tak oni se proměnili potom v normální prasata a jeleni v krávy. Nebo tak nějak to fungovalo na těch starších verzích. No i nicméně, my tady máme dokonce i nějaký ty cikády, nebo co to je? To je světluška. Já jsem tě rozuměl něco, co jsem asi neměl. Dobře, ne, jsou to světlušky. Aha, máme tady určitě. Obří stromy, koukám na levdáce. A my jsme v nějakém teda normálním biomu, jakoby, že to není nic těžkého, což je super. Takže to není nic těžkého. No ne, jakože jak jsme se podělali do bitvy Inlandu a tam jsme malé umřeli hned. Jo, není to jako nebezpečné. Ano. Se snažíš říct, OK. Přesně tak. Hej, vedle nás obří strom, wow. Dobře, teď já jdu zpátky, přece jenom, aby jsme teda to nechali na příště. A teď se jenom koukneme ještě na ten piston.
Jsem celkem zvědavý, co to jako budeme dělat si pistem, musíme si asi nějak nejdřív udělat, to budeme tím pádem dělat nějaký potom i věci s pistem, jo, ježišmarja, to zdobá. No, minimálně se může stát, že nám to už odemkne nový age, což by bylo dost husté. No, je to, a to by mohlo být super. Teď koukám, že ne, my si můžeme udělat potom už motor. Fakt? No tady já to koukám, když uděláme piston, tak z toho můžeme... No jasně, píst, už to chápu, wow. No tak to můžeme dělat motory a možná budou autíčka. Lidi budou auta a za chvilku do vesmíru, jo. Autíčka pro autáka Vendaliho. Ano, přesně, tady bude craft a coal engine, ty kráso, wow. Tak super, já se jenom v rychlosti kouknu, pokud se mi to teda teďko načte, protože většinou, když jsem přecházel před mezi těma dimenzima, tak to bylo takový dost obtížný, ale koukám, už to mám. Že to je v pohodě. Já se jenom kouknu. No, už se moc nekoukej, pojď zpátky radši. Je má ten engine, si chci vypadat, jak se dělá. Jo, dobře. Takže dělá se to, prosím tě, na Celestial Altaru, což je ten altář, co máme nahoře, ale ještě upgradeovaný. Ta fuck, už takhle to je těžké. A hodně dost složitý je. Ale potřebujeme k tomu hodně věcí z Twilight Forestu. Takže nejdřív musíme udělat Twilight Forest. To, tak aspoň důvod se tam vypravit, budou z toho auta. No, pravda, budeme mít auta. Tak jo, co jste jí udělali, když máte se to lagou pet? OK. Koukej, jde ti procházet skrz tu torčku, to nešlo. Já myslím, že ta byla hmotná. Jo, byla hmotná. Wow, ale to je dobrá změna. Ona nehoří. Aha, u mě hoří, to máš asi vyplé partikly. Oh, teď ti mám. A pofurt to jde. Hele, pojď se podívat do toho crafting table tady, já už jsem tam připravil na ten piston. Zvláštní, okej. Okay. Je to zvláštní, jsme jak to, jak já nevím, kdyby jsme byli mrtví, víš co? Duchové. Jak božský brus. Okej, okay, to můžu vyhodit. Dobře, no. Tady. Jo, tady to, ooo. Oh, takhle se dělá piston tady, jo? Jo, normálně musíš tam mít tyhle ty půl plenky. Stačí to jenom rozřezat na pile. Hele, klidně to vem, všechno už jsme měli z minulé epizody. Tak jo, máme piston, push it real good. Dost dobré. Hele, aha, jasné, a abychom se posunuli do další stage, tak právě na to potřebujeme ten motor. Ten reaktor ještě potřebujeme právě k tomu. Ale ne, to co je nahoře, to není povinný. Jako uděláme ho. Ne, určitě. Ten reaktor idle, my právě potřebujeme na ten engine. Jo, takhle, no tak to je možné, tomto jsem se nedíval, to se omlouvám. Já jsem se právě teďko koukal právě na ten engine, jak se dělá, a tam je veprostřed právě ten reaktor idle. Aha. Ten, co to je, Carbinite reaktor. Jo, ale na to my potřebujeme, jo už to vidím, potřebujeme redstone a ten asi bude jenom v Twilightu nejspíš. No jo, takhle to mají propojené. Přímo ten reaktor idle, nebo ten, že se, Carbinite reaktor je dělaný jako z toho Twilight Forestu z toho modu, takhle. Jaj, to je jak chytré, to se mi fakt líbí. No, je to hrozně propojený, no, což je super. A složitý teda někdy, vážně. No, hodně dost složitý. No, ale nicméně, já myslím, že pro dnešní video by to krásně stačilo, že jsme to udělali v podstatě hele, hodně, ale... Za mě jsme zvládli víc, než jsem čekal, že dáme, takže já myslím, že si odpočneme zase a jdem na další. Určitě, no. Nicméně lidi, příště Twilight Forest, doufám, že se budete těšit, určitě se koukněte Citronovi, vyjde videjko v týdnu, takže se určitě těšte a my se uvidíme někdy příště. Tak jo, mějte se a čus! Mějte se a čau.